Eliška, Marička s žokejem Alešem Vaňourkem. Dvojka byla škrtnuta, ale trojku Cassius s žokejem Miroslavem Fenclem. Čtyřku potom Hart Westport s Ševčíkem. Pětku jeden z favoritů Montreal s Pavlem Sikorou. Šestku měla německý tmavý hnědák Cimno s Vrzáčkem v sedle. Sedmičku potom Arastr s Umláškem. Osmičku Val Reef s Josefem Váňou. Devítku další Klisna Demanola s Romanem Tůmou sedle. Desítku potom Pet s jezdcem Suchánkem. S číslem 11 startoval německý kůň s francouzským jménem Arc Dublon s amatérem Urbánkem. Pak tam máme koně s číslem 13, to je čtyřletá hnědka Dáda s Liborem Štenclem. Čtrnáctka Torpile s žokejem Františkem Jasinským. Šestnáctku Hryson, Vladislav Snitkovský, další vynikající žokej. Sedmnáctku měl Ilič s Miroslavem Hanušem sedle. Osmnáctku potom Diamant se Zdeňkem Láškem. Devatenáctku Debič, polský kůň s amatérem Pavlem Peprnou. A konečně číslo 20, Celebrant s žokejem Dušanem Andrésem. Tedy 17 koní, 3 klisny, 14 hřebců nebo valachů. Dostih byl vyhrazen koním majitelů z České republiky a na začátku to bylo hodně neklidné. Jiří Schindler dlouho rovnal pole koní. Vidíte tam v popředí Cassiose s číslem 3. S žokejem Miroslavem Fenclem, ale potom přece jen vyrazili koně. Hned dopředu šel Diamant, to je kůň z ukrajinského chovu. S jezdcem Zdeňkem Láškem, následoval ho Ilič s Miroslavem Hanušem a Dáda, čtyřletá hnědka s Liborem Štenclem. I v této steeplechase zpočátku kopírovali koně kurz Velké Pardubické, tedy až na malý vodní příkop. Na malé vodě už v čele Debič s číslem 19, to je polský kůň s amatérem Pavlem Peprnou. Za ním se 17 Ilič, potom Diamant a Dáda, ale potom už koně zatáčejí na pravou ruku, na trávu, na prodloužení taxisu v příkop. Stále v čele Debič, Ilič, potom už s jedničkou Marička, s 18 Diamant a s číslem 13 na pátém místě Dáda. Živý plot v rohu u zahrádek a potom živý plot u malého taxisova příkopu a koně se blíží k malému hadímu příkopu, takzvanému teplého skoku. To je jinak překážka číslo 34 v kurzu. A tady skončil svou pouť Pet s jezdcem Suchánkem. V čele Debič, to je to číslo 19, za ním se 13 Dáda a na chvilku se na třetím místě objevil Cassius s číslem 3. Znovu se koně dostanou na malou vodu, ale v opačném směru. Debič, Diamant, Dáda, Cassius a pozor, tady jsou pády. Cinmo a Diamant. Německý Cinmo s jezdcem Vrzáčkem, podíváme se ještě jednou, tam v té změti těl neudržel ten doskok a spolu s ním tam měl problémy i Diamant, takže Zdeněk Lášek potom musel se sednout. Tam vidíte nešťastného jezdce Vrzáčka, který zůstal chvilku ležet, ale potom se zvedl a bylo všechno v pořádku. Později upadla ještě Dáda, takže pole koní už pokračovala pouze v počtu 12. Jsme na zahrádkách. Cassius, Demanola, Marička, ale už se koně dostávají za lesík. Ještě jednou se podíváme na ty osudné vteřiny. Pro Peta, ale teď už jsme za lesem zase v reálném pohledu a do čela už se dostává Well Reef, to je kůň s číslem 8 s žokejem Josefem Váňou sedle, ten má modrý
dres, vidíte ho tam vpravo. A modrou čepici, ale také se 14 Torpile, čtyřletý ryzák s jockeyem Františkem Jasinským. Ten má žlutý dres, červenou šerpou a červenou čepicí. Teď jsou vedle sebe Váňa Jasinský, anebo chcete mít Valarýv a Torpile. Za nimi s 20 Celebrant a také tam Marička s číslem 1. Aleše Vaňorka poznáte podle zeleného dresu se zelenou čepičkou a teď už finišuje před závěrečnou proutěnou překážkou Torpile, čtyřletý ryzák s Františkem Jasinským v sedle. Josef Váňa zcela u bariéry už odpadá, ale Marička si tam vede velmi dobře, to je ten kůň úplně vlevo a také s 20 Celebrant. Torpile velmi lehce nakonec vítězí. Na druhém místě Marička, třetí Celebrant, potom Harrison a až na pátém místě Velrýv s Josefem Váňou. Díváte se na vítězného koně. Potom 10.